Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Předvánoční atmosféra zavládla také v Dešenicích. První prosincovou sobotu se uskutečnilo setkání před místní tvrzí. Mezitím, co si mladí užívali sněhové radovánky, se dospělí mohli těšit z výtvorů svých dětí. Dnes odpoledne máme na nádvoří tvrze zahájení adventu, které je spojeno s takovým minitrhem, kdy děti ze základní a mateřské školy prodávají svoje výrobky a také děti, které navštěvují kroužek při sboru dobrovolných hasičů v Dešenicích. Úvodem nám děti ze školy zaspívaly a zarecitovaly písničky a básně s vánoční adventní tématikou. Prvním adventním setkání letos v oslabeném mužstvu, takže kdo bude, tak může zpívat s náma veselé. Rozsvícení vánočního stromečku a betlému na návsi nezabránili ani rozmary počasí. Bylo to dnes trošku komplikované, protože jednak po celé republice, tak i u nás je spousta sněhu a vinou toho nám už od 12 hodin nešla elektřina, ale poradili jsme si s elektrocentrálou. Setkání pokračovalo koncertem dechového oktetu pod vedením Františka Kubaně. Moc vás zdravíme a připravili jsme pro vás program těch nejznámějších koled. Všem divákům televize Film Pro bych ráda popřála radostný a požehnaný adventní čas a spokojené vánoční svátky. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.